Zdarec lidi, vítám vás u dalšího videa, já jsem Mike Godwin, dneska se podíváme na Sport BP náramek. Na Gearbestu je vedený pod názvem V10, jinak cokoliv si koupíte na Gearbestu budete potom hledat, tak na jejich čárovým kódu je napsaný i kód zboží, takže v tomto případě 233 825 801, naťukat do Gearbestu, najde vám to. Co tenhle ten sportovní náramek umí? Má krokoměr, tudíž pedometr, má monitor srdečního rytmu, má dokonce monitor srdečního tlaku, před chvilkou jsem se měřil, standardně mám 120/80, naměřil mi 126/89, takže malinkatá odchylka, ale na to, že to je strašně levný sráč, který stojí, pardon za ten slovník, který stojí nějakých pár babek vyloženě, není drahej, $29, jo, tak je to docela přesný zase, musím nechat, měl jsem před chvilkou kafe, takže je možný, že je to i ovlivněný. Žádná hruza, jo, fakt v pohodě. A má monitor spánku, má samozřejmě veškerý oznámení, bla, jo, telefon, SMSky, WhatsApp, Facebook, cokoliv si prostě vyberu v aplikaci. Má k tomu stopky, má k tomu odpočet, lze ho vypnout, což bacha na to. Má 150 mAh baterii a doporučuje se nabíjet 100 mAh má, jo, takže 150 mAh baterie, nabíjet 100 mAh má, vydrží mě ve větší zátěži 10 dní, normálně kolem těch 15 dní, má barevný displej, výběr ciferníků, noční režim, monitory spánku, monitory absolutně všeho a samozřejmě reaguje na natočení zápěstí, takže jakmile natočím ruku, lup, rožne se mi. Jediný problém, tady tenhle ten displej, hned si to otevřeme, co to je přesně za typ displeje. A tady tenhle ten displej se na sluníčku strašně špatně čte. Já mám pocit, že to je nějaký absolutně obyč. Vydržte chvilku, já se přesně podívám. Je to IPS, ale nějaký úplně obyčejný a na tom sluníčku fakt není nejlíp čitelný. Zase, jo, přijde slunko, zakryju si displej, vidím na něho, takže to není absolutně žádný problém, stojí to $29, což není žádný nástřel, žádný přestřel. Jak je to balený? Takhle z krabička, helá hop a náramek na Gearbestu pojmenovaný V10, tady BP Sport používá aplikaci H-Band. Tady mě přijde pecka, dvě části náramku. Proč je takhle rozdělený? Protože se nabíjí USBčkem tím, že se mu rozdělá náramek, píchnu ho přímo do USBčka, to si ukážeme na stole. Jinak moje dojmy z něho, nechci být úplně zlej, ale baví mě víc než třeba Xiaomi Mi Band 3. Já? Je přesnější, má tu běžeckou aplikaci, má GPSku, počítá mi taky všechno, spálené kalorie, kroky, všechno mi počítá tak jak Mi Band 3, ale je mě sympatičtější. I když mě vydrží nabitý kratší dobu. My teďka půjdeme na stůl, podíváme se do aplikace párování, strašně jednoduchý. Schválně ho odpárujeme, ukážu vám, jak se páruje znovu, podíváme se, co všechno je v aplikaci, pak se vrátíme zpátky do studia a probereme plusy a minusy takovéhohle náramku. No a pak se rozloučíme. Lidi, než půjdeme na ten stůl, vás si poprosím, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost a veškeré doplňkové informace k tomuhle náramku, plus nějaký moje postřehy máte v popisku videa, stačí kliknout, zobrazit více a máte to. Jdeme na ten stůl. Náramek Sport BP. Tady se mi líbí to zajištění. Jo, mě nemůže spadnout, protože zajištění je provedeno takovouhle kuličkou a díky tomu mě to celý nemůže sjet. Tak, hele, tady mám ještě ochrannou folii. Hezký, tyjo, jsem si ani nevšiml. Displej v lesku, jakmile není úplně brutálně přímý, sluníčko krásně čitelný. Nemusím se bát, že se časem vykvedlá tohleto sundávání a že to bude vypadávat samo. Drží to perfektně na několikáty, na nějaký testy, úplně v klidu a tady je ono. Tady je to USBčko, kterým nabíjím, jinak veškeré updaty, veškeré aktualizace, všechno se provádí Bluetoothem přes mobilní telefon. Tak, teď jsme to proklikali, všecko, co můžu vidět v aplikaci. Nemá dotyk, teda v aplikaci, v samotném náramku. Nemá dotykový screen, má tady jenom tlačítko, je to vidět? Jo, je to vidět. Takže lup, jedním zapnu, vidím stav baterky, vidím datum, další běh, další počet kroků, další ujetý kilometry, spálený kalorie, kolik jsem naspal, jaký mám srdeční rytmus, jaký mám krevní tlak,
Najít zařízení, odpočet a vypnout. Tyhle ty 3 věci poslední potřebují potvrzení. Podržím. Mám to prostě tam, jo, OK, je to najít. Podržím, naběhne mi odpočet, ale bohužel v aplikaci. Nevidím to, takže musím do aplikace. H-Band 2.0, H-Band 2.0. Tak, když se podíváme, co všecko vidím. Přehledy v aplikaci. Jo, já se chci podívat na ty stopky. Sport goal, kolik chci uchodit, kolik chci denně spát hodin, nastavení jednotek, metrické imperiální, téma, můžeme si přehodit téma. A já chci do V10 a tady mám právě zbytek. To znamená nastavení heart rateu, všech zkratek a tak dále, countdown. Až tady teprve mám zarytej odpočet, který jsem spustil tady tímhletím malým zařízením. Teď ho zastavím. Podržím. Lup, zastaveno. Je to trošku nepraktický. Je to hodně hluboko zakopaný, ale zase na druhé straně o mě potom mobil upozorní, když ten odpočet uběhne a všechno. Jo, takže s tím nemám nějaký extrémní problém. Další, co tam bylo. Najít zařízení, odpočet jsme měli, vypnutí. Podržím. Zavibruju. Tady mě to přeskočilo, odpojil se mi. Podržením zase zapnu. Zavibruje mi a je to. Co je super, connected successfully. Paráda. Když dám disconnect, mám odpojeno, disconnected. Jo, a úplně stejným způsobem probíhá spárování. Podržím, chvilku čekám. Bum, je to tam. Strašně jednoduchý spárování. Neskutečně rychlý, jednoduchý spárování. Dáme si ještě nastavení. Co se mně strašně líbí. Settings main interface. Můžu si povybrat barvy. Confirm. A rovnou vidím, jak se mi to přehazuje. Jo? Mám tady vícero ciferníků. Loop. Loop. Mně se prostě líbí ten první a líbí se mně v té červené. Loop, takhle. Nebo bílá. Kontrastní, příjemná, jednoduchá barva, která zvládá celkem jakž takž i to sluníčko. Dál, běh. V tu chvíli, kdy běžím, running, loop, spustím a vidím GPSka, mapa, všecko. Můžu použít externí aplikaci pro to. Paráda. Ujitý kroky, jo? Ujitý kilometry, spálené kalorie, spánek, srdce, tlak, všechno. Za ty prachy ten náramek vůbec není špatný. Jednoduchý nastavení, přehledný nastavení. Lidi si v Android marketu nebo teda v Google Play si stěžovali, že se jim náramek odpojuje a tak dále. On nemusí být připojený. On si umí nějakou dobu pamatovat, má 512 MB paměti v sobě, jo, což je docela nářez. Hele, pojďme se na to podívat. Máme to napsáno tady. Jo, rozlišení 160x80, do toho se ještě můžeme podívat 25 gramů, Bluetooth 0.4 jsme říkali a má 64 mega ramky a 512 mega romky. Tam se vleze strašně moc dat. Dokonce umí dálkovou spoušť fotoaparátu, umí spoustu věcí. Za ty prachy za $29. Pohodka. Pohodka. Pojďme zpátky do studia. Jedna capka. Tam zajistím. OK. Druhá capka. Taky zajistím. Nemusím se bát, že se tohle fakt nějak vykvedlá za nějakou krátkou dobu. Nasadím. Celý strašně jednoduchý. Hele, GPSka celkem přesná. Jo? Sledování krevního tlaku není úplně nepřesný. Měření srdečního tepu taky není úplně nepřesný. Vodotěsnost jsem neviděl, nečetl, takže nebudu řešit. Jo? Každopádně chipset má Nordic 52832, pokud to někomu něco říká. Senzor, označení senzoru číst nebudu, litium polymerová baterie, aplikace H-Band. Za mě dobrý, já si nestěžuju. Jo, ve srovnání s Mi Bandem 3 tohle mě baví o kousíček víc. Za A, čitelnější, přehlednější displej, nastavení taky bohatý,
synchronizace online, všecko v pohodě. Nemám tomu úplně, co bych vyčetl, jo. Za $29 je to takový docela dobrý kauf a ten náramek mi sedí i trošičku příjemněji na ruce. Jo, není mě takovej, jako nemám pocit, že by byl neforemný nebo něco. A navíc se mě strašně líbí to zajištění, takže ho hned tak lehko nestratím. Zkoušel jsem, jakou sílu potřebuju na to, abych ho vyrval. Hej, to prostě jako spíš možná zlomím a zruším celý náramek. Je to tyko malinko povolilo, ale to je fakt jako zarvávačka jako ďábel. A zase na druhé straně, když se za něco zaháknu, tak chci, aby to povolilo. Asi nechci zlomit zápěstí díky hodinkám nebo díky náramku. Jo. Celkově moje hodnocení vynikající, nebudu používat nějaký bodování dneska. Každopádně nemám moc, co bych jim vyčetl. Jo. To, že se třeba odpojí nebo něco, pořád to pamatuju v sobě. Což spousta lidí neví, updaty firmwareu tam jsou, probíhají i spojení s foťákem a tak dále, jakože cvak, spoušť, do pohody. Docela hodně dobrý kauf. Tady nemám takovou výčitku, jakou jsem měl předtím právě u toho Mi Bandu 3. Nemám víc, co bych tomu řekl. Pokud vás něco zajímá, ptejte se dole pod videem v komentářích, protože jo, všecko mě na tom funguje, takže co budu okecávat víc. A vy se mějte hezky, užívejte si život, rozmazlujte se a buďte v pohodě. Zatím čau.